Dneska si představíme veškeré funkce tohoto RC modelu. Baterka je u tohoto Land Cruiser pod kapotou. Pravým horním tlačítkem měníme režimy osvětlení. Levým horním tlačítkem měníme rychlostní módy. První video je pomalej mód a druhý video je rychlej mód. No a zbylý dvě tlačítka slouží k ovládání navijáku. Výhodou u tohoto auta je, že ovládání je plně proporcionální. To znamená, že jak zatáčení, tak plyn se dá plně regulovat.